Tak, lidičky. Teď vám ukážeme ty panenky, jo? Jaký jsme měli. A ty ukážeš, jak se jmenují. Ukáž na ně. Natálka, Anička, Katana. Tak. My 100% teda Pozor. děláme video. Tak. Tady mají křesílko. Ne. Ty, ale tam musí být panenky. Tak. Ne, oni budou na mě. Třeba. Tak dobře. Tam sedni. Ne, tak budou vedle. Tady je Nata. Tak. Anička. Mamky, to ale ty tam nemůžeš být. Ale tak. A teď se mi šla. Ale já panenky nechci mít u sebe, to je furt. A tak tam nemáš být. Tak, lidičky. Já takhle nechci vypadat. Tak, lidičky, tohle už je všechno. A Takže přátelé, dneska like a odběr chcem. jo, like a žádné video děláme. Čauky, čauky, čauky. A co je Jano? Nematýna. Děláme to v zimě, víte lidi? 11. února. Jo, 100%. Tak. Že jo, Teď tato. vám ukážeme. Náš pokojíček. Ne, teď vám ukážem, jak budou sedět ty panenky, jo? Natálka, kde Katana? A já dám Aničku. No. Anička. Tak. Ale 100% neděláme žádný video. Tak. A já jako pazila. Natálka. Já jsem šelčík, bu. Ale Katana. já tě nebudu. Teď tě vezmu Anička. do pekla, že mamka řekla. Jdi pryč. Tak. Teď 100%. Teď vám ukážem. Na sekcesíko 20. Podrže. I tuhle, jestli zvládneš podržet. Jo. A teď já tam budu vysoko sedět s panenkama. Ne, já jsem si tam nikdy nesedl. Já taky ne. Počkej. Ty panenky budou tady dole. Ano. Vylez nahoru. Vylez na to křeslo. Sedni. Ale to je vysoko. Neboj se. Dobrý. Teď je to dole. Jsi moc vysoko, vy. Tak, Nanka. A nespanete, to moc vysoko. Aničko. Daj mi, co si to vymyslel. Ale pak slezu. Jo. To je těžký. Tak, se koukněte. Ještě tam jdu já jsem. A teď jsme tam všichni. 100%. Je nás 5, jo? Nemáme. Takhle 5. 1, 2, 3, 4, 5. Jo, máme 5. Ale já vám, lidičky, něco ukážu, jo? 10 testů, jo? 10, 9, 8, 7, 6 plus 5 je 11. Máme všichni 11 prstů, víte, lidičky? Jo, vidíme. Tak. Pryč.
pryč, pryč a pryč. Pomoc. Teď panenky sami tam budou. A teď? 100% tady máme. Ozdobičku, koukejte. Teď jsem vám tady vyrobil 8. Tak. Takhle vypadá. Ale je to i nekonečno. Koukněte. Máme tady dílky. 100%. My tady se rozloučíme. Lidičky, ne, ještě se nebudeme rozloučit, lidičky. Jo? Jo, dneska se dělá obídek v panenky. Ale my... Tak, teď vám ukážu. Teď. Vám. Tohle je Markéto. Natálka. Natálka Udej sedí. sem takhle. No takhle, takhle, jo. Můžeš jít trochu blíž? No počkej. Ještě ne? Běž pryč? Otoč se? Otoč? Ještě jsi za mnou. Au, tak. Ty ruce takhle. Tak. Otoč. Markéto, teď pak, už neposloucháte, jo? Udělej tohle. Tak, couvej. Zatoč sem, takhle. Couvej jenom couvej ještě a to už stačí, jo? Tak. Tady máte Natálku, jak vidíte, Natálka a teď Katana a poslední Anička. Můžeš jít pryč. Tak, lidičky. Dneska dáme Nezapomeňte like a odběr. Tak, pošleme to Hovínkovi panovi. Tak se máte, tak já vám ukážu jeden vtip. A teď jim ukážu jeden vtip. Teď já. A papa. Mama. Ty. Já jsem opice. Tak, tohle už bylo všechno. A teď fakt dejte like a odběr, jo? Tady máte píšáky. Píš. Je to na Ramíko. Proč tam píšou noční video? Nevím. Máme brčko a to není skleněné. To je 100%. Ty si tam samej. Tak, lidičky, ještě vám něco ukážem, jo? Taky můžu říct svoji reakci starší lidičky. Ne. Nejenom myslí jako video to, když fotí a tak jako. Já vím. Tak lidičky, dneska to nemůže, tak to uděláme 10 minut. Už to bude, jo? Za chvíli bude 10 minut. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
1. Ahoj!